Ten text v podobě, v jaký je naprosto pasé. Jaký to tenkrát bylo? To máš na mysli. To představení, kvůli kterému ti dali padáka. Tohle je moje lucerna. Vodníci stahují lidi pod hladinu. To je válka. A jsme v permanentní váleční zóně. Chce se s ní spářit. Prost se stále dělat. Ten zápach rybiny. Dotek žabního písku. Slis, který ti oblevá tělo. Jeho show skončila. Já mu ukážu, co jsou zač, tahle ta žurba. Na lucerně. Jo. Štíle holky. Udělám to, co jsi měla být ty. Pořád jsem dobrý. Co jsou pohádky, víš to? Jeden vyjebává s druhým. Za každou prkotinu tě někdo může proměnit ve strom, v kámen nebo ve zvíře. Co je na tom, kurva, líbezného?